Česká Třebová se na 3 dny stala místem, kam se sjeli aktivní vyznavači brazilského jiu-jitsu. Praktický seminář tohoto bojového umění vedl trenér ze Spojených států amerických. Oddíl DSC Gym Česká Třebová ve své tělocvičně na náměstí Jana Pernera uspořádal setkání sportovců, kteří se chtěli zdokonalit v brazilském jiu-jitsu. Zatímco v květnu se českotřebovští bojovníci vydali za velkou louži, tentokrát trenér z USA dorazil do města na řece Třebovce. No, jelikož jsme jedinou afilací pod Karlem Pravcem Silver Fox, který má působení v New Jersey, tak byla naše povinnost vůbec ním pořádat seminář. Podle Lukáše Jandy bylo zorganizování akce povinností příjemnou, i protože se nakonec zúčastnili vyslanci celkem 6 klubů. A to nejen z České republiky, ale rovněž z německého Hamburku. Pro všechny byl lákadlem trenér Karel Pravec a jeho metody. Jsme trénovali, říká se tomu gilotína, jako ve Francii. A to se, můj přístup na to je trochu jiný, než jako jim uříznout hlavu. Je to škrcení. V tuto chvíli je nutné připomenout, že všichni účastníci odjeli z kempu bez újmy na zdraví. Do 2,5hodinových bloků rozdělené tréninky možná některé unavily, ale bez ohledu na pokročilost mnozí získali nové poznatky. Jenom včera jeden detail prostě z jednoho konkrétního škrcení byl pro mě naprosto převratný. Jsou to především detaily. Člověk neobjevuje úplně novou Ameriku, ale jsou to detaily, které mění potom tu hru a udělávám to třeba tu techniku se 80% na 100%. Líbí se mi ta jednoduchost. Já nemám rád nějaký velice komplikované techniky, převracení a podobně, změny směru a to. Karel to dělá jednoduše, chleba s máslem, prostě jednoduše a efektivně, to se mi líbí. Praktický seminář, který Karel Pravec vedl poprvé v nových prostorech DSC Gym Česká Třebová, přilákal pozornost přibližně 60 bojovníků brazilského jiu-jitsu.